tam u Dašvra a dneska to tady bude spoilerový pokec s mým takovým slovenským bratrem. A to je Filmy.sk, nebo spíš Erik z kanálu Filmy.sk. Já mu předám slovo a rovnou mu dám otázku, jaká scéna z Avengers Endgame se mu nejvíce líbila. Takže můžeš mluvit. Tak. Najlepšia scéna z Avengers Endgame, je ich tam rozhodne veľa, tých lepších, to je ako jasné. Asi ten moment, keď vychádzali postavy z tých portálov a Captain America vyhlásil tú svoju hlášku Avengers Assemble. No, to bolo asi pre mňa najlepšie, rozhodne. To chci říct taky, že tu ta scéna určite nejlepší a potom určite lusknutí Iron Mana. Jak řekl, já jsem Iron Man, což byla jako dost emotivní scéna pro mě. No jasný, hej. A ako tam aj do toho ta hudba pekne pasovala, hej, keď vycházeli z tých portálov. Čiže to bolo riadne. Ja ti vám a celá vlastne... No, mluv. No, no. Že celá vlastne tá vojna, ako proti sa bojovali tie vojska. Ale hlavne tieto portály, kedy boli. Mm-hmm. To bolo pre mňa také najlepšie. No, scéna Avengers Assemble jako v originále to zní úplně perfektně, takže... Hej. Já jdu ve středu. Ty jsi byl na dubbing? Na dubbing jsi byl? Já byl dvakrát na dubbingu, no. Ale středu... A ještě půjdeš, hej? Jo, třikrát mám v plánu, no, teď jsem byl dvakrát vlastně. Já těž tak 3-4 možno, maximálně 4, no. No. No, já ti mám další otázku, a to je, co se ti na filmu nelíbilo, či líbilo, ale nečekal si, že to bude takhle. Mně se tam akože všetko páčilo, hej, ten film je velmi dobrý, ale někdy ten humor byl taky dost tlačený na pílu. Některé scény ty humorné byly také, že tam nesedělo do toho. A ten pomalejší rozjezd, čo tam bolo. Že to začínalo tak troška pomaly a nakoniec to až išlo do tej najväčšej vojny. No, s tím hodně souhlasím, mně se tam ten humor nelíbil, protože občas, jako byl dobrý, třeba třikrát jsem se zasmál, ale občas ty scény byly, jak říkáš, moc tlačený na pilu, takže... Mm. To nie je úplne dobrý. Niekedy to bolo také, hej. Ale ako, čo sa týka toho Thora, hej, scény s Thorom, tak tie mi celkom sadli. Ja si jenom neviem blíž mikrofón, ja som zistil, že som ho miel celú dobu dal. No, hneď ťa lepšie počujem. No. To je dobré. Tak toto hlavne. Cokra. Co se stalo? Asi nic, můžeme pokračovat. Hele, když tak mi můžeš dát otázky nějaký teďka ty, protože... Hej, a já mám na teba připravené asi 3, takže... Co hovoríš na to intro a ten úvod vlastně toho filmu? Tak poprvé, když jsem to viděl, tak jsem to z toho intra trošku jsem si myslel, že tam je něco se strážcema, nějaký flashback, ale nakonec tam bylo, co jsem taky trošku čekal, že Tony a Nebula, no, že hráli nějakou něco s těma kostkama, nějaký fotbal takový. A mi se to líbilo. Mm. A čekal jsem, že to intro bude trošku již co jako lepší. Mm. A ta hudba tam, co byla? Co ten zpěvák naspíval nějaký? To mi přišel celkem v pohodě, vzhledem k tomu, že je to k tý lodi strážcům. Mhm, ale ako mohlo to být nějaké emočnější, hustější? No, nějaká epičnost tam určitě mohla být, si myslím, jako. Ano, tak to mi to přišlo také viac směšné, humorné. Nějaký, no. Vadí. No a co hovoríš na ten zvrat například, s tým Thanosom? Myslíš ten Thanos z minulosti? Na začiatku tých... Je to spoilerový pokec, hej? Jo, je to spoilerový pokec. Mhm. Tam vlastne, keď ho zabili v tých prvých 15 minútach. To jsem trošku čumiel a trošku jsem nevěděl, co se bude dít, ale potom mi došlo, že nejspíš bude Thanos z minulosti. No, jako hodně jsem čumiel, no. Mhm. Ja tiež úplne som nechápal.
aj dosť dlho mi trvalo to pobrať nejako, lebo fakt aj také teórie boli, vieš, že ho zabijú tých prvých 20 minút filmu. No a vyplnilo sa to. Aj vôbec som to ako nečekal, musím říct, že mě to mega překvapilo. Tak a jaká je poslední? Celkovo aj tie scény, tie zvraty napríklad aj na konci, hej? No tak... Alebo tá... S Black Widow jsem to čekal v té chvíli, co řekli, že oni dva půjdou pro ten kámen duší, a nevěděl jsem, kdo z nich zemře. Já jsem doufal, že tam hodí Red Skull. A to se nestalo. Bohužel umřel Black Widow, což mě poprvé sebral včera, už jsem teda nebrečel. Ale ten zvrat s Iron Manem, u toho jsem teda brečel včera, i když jsem na tom byl, na té předpremiéře, to se do mě dostalo vždycky, to je jako hodně emotivní pro mě. A to je asi vše z těch zvratů, co si tak teď matně vzpomínám. Až ještě nějaké otázky? Hej. A už ide, už ide. Jo, nešlo mi tu sekanie. No se to občas lagne, no. Pozerám. No vlastne, aká bola tvoja najlepšia scéna filmu? No asi úplne nejlepší bylo to Ironmanovo lusknutí. Protože to ako som úplne... Potom, jak ten kapitán vzal vlastně kladivo, Mjolnir, a začal bojovat s Thanosem. A docela mě i dostalo, jak byl Thanos OP i bez těch kamenů, protože si docela poradil s třema Avengerama i s Captain Marvel si docela dokázal poradit. A to už musel použít kámen moci, no. Aby porazil. A čo se týká nějakých postav, která se nejvíc získala v tomto filme? No, nejvíc si mě získal Iron Man, protože tady podle mě odvedl nejlepší práci, potom určitě kapitán. A dost se mi líbil ten konec toho kapitána. Ronin si mě taky získal, mě se tady získali skoro všichni, akorát jsem byl trošku zklamaný z Thora, no. A jo. Jiný oproti jiným tým filmom, čo boli. A ke konci už se mi líbil, mě se nelíbil, jak byl ožralej, no. Hej. A Kapitán Marvel? No mne sa páčilo, že Kapitán Marvel nedostala až tak veľa. Mne sa... Bo... No. Už od začiatku mi tam veľmi nesadla. Ako aj v tej jej solovke som si ju tako veľmi neobľúbil. A neviem. Takto to bolo asi lepšie, keď tam bola málo. Asi 3 scény tam málo, alebo 4. Ja som bol taký rád, že tam bola míň a... Taky jsem byl rád, že nebyla tak silná, a taky se mi líbil ten její komiksový oblek, což je jeden z easter eggů, který naráží na její komiksy. A i ty vlasy vlastně, ne? Jo, i ty vlasy. To je vlastně jako z komiksu. Možná tady dám nějakou fotku její probíhat teďka. A tam bylo jako strašně veľa těch komiksových scén. To... Aj celkovo. Rocket, ten měl z komiksu ten svůj obleček. Ještě ten Thanos, no jako, ten nebyl moc z komiksu, ten byl spíš filmový, bych řekl. A bylo tam fakt hodně těch komiksových scén. Pozerám. A už ideme se přesunout k tomu Final Battle. Jo. Tej poslední vojně, čo se týká tých scén, něco také. Určitě. Například. No. No, povedz. Mně se hodně líbilo třeba, jak Thor si vzal jak Mjolnir, tak Stormbreaker. To jsem úplně říkal, wow. To je jako je top scéna. A ještě jich o seba buchol. No. Je blesky tam vlastně všade, no. Epické dost. A tam ale osoba čakal hlášky. Si, že... Hej. A čakal si, že umře Iron Man? Ne, upřímně jsem to nečekal, ale čekal jsem kapitána, jak dostával tím mečem od toho Thanose. To jsem čekal, že tam přesně, já jsem těž myslel, že kapitán. No. A dost mě jako zarazilo, že Hulk v té vojně tak nebyl výrazný.
Lebo Nedarí. čakalo sa, že bude nejako bojovať s Thanosom znovu. Vieš. Ale ten On... profesor Hulk, čo tam bol, to bolo dobré. Tá Podľa mňa Hulk dostal pomerne málo prostoru v tom finálnym, v tej finálnej bitve. Hej, on vlastne na konci bol asi iba. Tam Jo. všetci už stali. Je, ale to sa zrovna bavili o tom, jak tú rukavici daj preč, takže... Hej. A vlastne, keď úskol, to bolo tiež dobré, to. Tá Jo. scéna. A, to vlastne. A potom tú budovu celú, keď zbombardovali, tá tanosová loď, tie rakety. No to sa mi Som tiež úplne ako čudne. nechápal. Proste Avengers základňa zbúraná celá. No. A ja som aj tušil, že tam sa bude bojovať na nej. Že pri nej, celý čas. Ja som si upřímně myslel, že je to úplne nejaká random planeta, že to není ani ta farma, že to není nic, prostě nejaká planeta random. Hej. No a napríklad, čo sa týka Ironmana, tak si aj plakal? Alebo smutil nejak? Jo, plakal hodne, hlavne poprvý. A to A na hlavne na tom tom pohre. pohřbu teda, ako. Tam boli úplne všetci asi, i tí Ironmanovi, aj ten chlapec tam bol Jo, Sairo a Melo, Ironmana čo trojky. To bolo smutné dosť. A ta dcera, ta se mi hodně líbila a doufám, že bude mít jako v budoucnu nějaký na MCU efekt. Môže byť. A celkovo ten Iron Man tam bol veľmi dobrý aj. Mal tú rodinku vlastne, ten domček jeho. Taký bol ako otec vlastne. Ze začátku se mi moc teda nelíbilo, že nejdřív ke kapitánovi byl docela hodný a potom na té základně, že se rozjel, ale on potom pochopil, že to musí nějak to. Hej. No riadne. A to cestovanie časom sa ti páčilo? Tak v polke filmu, kde išli vlastne do toho New Yorku. Pá, jako jo, líbilo, ale mám k tomu výhradu, že něco mi tam časově nesedí. Třeba když Nebula zabije Nebulu z minulosti, jak by Nebula v budoucnosti je měla být, tím pádem by měla umřít také, jo, což mi vadilo docela, že tohle se... Nebylo to úplně vymyšlené, no, ty časové některé věci. A naštěstí na konci aspoň ty kameny a Mjolnir vrátili tam, kam měli. Hej, a celkovo aj tá vojna Captain America versus Captain America bolo Jo, to tiež bylo zaujímavé celkovo. vtipný. Hlavně s tou prdelí. No a hej. A napríklad ešte týka Thanosa, tak na konci ako zomrel sa ti páčilo? Alebo ako si na to reagoval? Keď sa Já to jsem rozplynul reagoval tak, vlastne. že mi nebylo líto, ale vyloženě jsem byl i trošku naštvaný, že už nebude v dalších filmech. Že nebude už záporák a nebude už. To mi A je to ja bolest. hlavne u Ironmana. Vieš, keď Iron Man, tak proste on už nebude nikdy. To je také smutné dosť. Nikdy nebude, no. To A sa, vlastne to je už ani úplne... Eme a Avengers, ako ich poznáme, tak už tie vlastne nebudú, lebo Black Widow mŕtva, Iron Man mŕtvy a Kapitán starý. Hej, takže Jo, to už se tiež dobré. dostává k jedné věci a to je... Thor vlastně skončí u Strážců, takže ho můžeme určitě podle mě na 100% čekat ve trojce, neboli v posledním díle Strážců. Hawkeye bude mít zrovna seriál a tento rok ještě, takže super. A Hulk, tam fakt tu budoucnost nevím, protože ten už je taky podle mě jako vyždímaný na maximum, z něho už víc podle mě nejde vytěžit, kromě dalšího solového filmu a nevím o čem by byl. To asi nie už. No. Bude možno tý New Avenger, čo sa plánuje, kde bude napríklad Spider-Man, Kapitán Marvel a niečo. No, vůdčí postava jako dalších 10 let má být Captain Marvel, takže předpokládám, že bude do New Avengers, kde bude Captain Marvel, Doctor Strange, Spider-Man a takovýhle. Ale predsa už to nebude ono. To ne, no, tak Captain Marvel radši bych byl, kdyby tom byl Doctor Strange, ta vůdčí postava. Alebo ešte možno ten Black Panther asi nie. No, ten by taky ještě šel, ale... No, hej. No a kapitán, Tak to se Iron mi taky líbilo s ním, že to takhle hezky zakončili.
On vlastne išiel o tej minulosti, tam bol s tou Peggy a v súčasnosti ako sa stáhol, že je starý. No. A taky se mi ještě hodně líbilo, že novým kapitánem bude Falcon. Já jsem si myslel, že to bude Bucky, ale hned, podle mě on to řekl Bucky mu, že bude Falcon kapitán, že to Bucky prostě tušil. Nebo věděl. Veď oni tam stáli vlastně potom za ním a Falcon šel k němu. A ty bys myslel radšej Buckyho? Já nevím, mě přijel oba jako v pohodě jako kapitán Amerika, takže mě nevadí ani jeden. Mně osobně by se asi ten Bucky hodil viac, lebo on má z té zkušenosti viac jako ten Falcon, ale nevím. Je pravda, že on bude potom ten štít. V tom seriáli vlastně, čo bude nový, by mohl mať ten štít. No, na ten seriál Falcon a Winter Soldier se po tomhle filmu hodně těším. A nejvíc se těším na film Spider-Man Far From Home po tomhle filmu. Ten má ukončit tu fázu vlastně. Na to mám hype ještě po těch fotkách, které vyšly, ještě větší, takže. To s tím Mysteriom, hej? Jo. No, uvidíme, to má být kedy. Mysterio bude. Co jsi říkal? Že kedy to má být v kine. To přesně nevíš. Mně teraz jako nenapadá tak. 4.3. A teda 3.7. Sedmý, hej. Což je za chvíli to vlastně. To se těším, no. Hej. A to vlastně ukončí tu fázu. No. Ale pre mě je konec této fázy Endgame. Jo, jakoby Far From Home spíš ukončí takový ty další příběhy a nastíní Spider-Mana 3. Mega cool by bylo, kdyby to bylo Spider-Man The Sinister Six 3. díl, to by jako bylo hodně hustý. Tak, tak. A ty titulky, já jsem ostal až do konca. Když jsi byl druhýkrát, tak jsi těž byl, či už jsi šel? Poprvý jsem teda nezůstal, to jsem zůstal jenom do těch, kde byli ty herci. Ale zítra teda no, ty myslím. No. A včera a tam tak jsou ještě nějaké další? Jo, a včera jsem zůstal až úplně do konce a na konci bylo vlastně čukání Ironmana z Ironmana jedničky, jak si vyráběl to brnění, tak to kladivo. Takže tam jsou ještě další, hej? Bo já jsem byl, tam jsou ty herci. Ty podpisy a to do všetko, jo, tam jsem to jsem viděl. To jsem zůstal. Tak ostanem v útorok, keď pojdeme aj na to ďalšie. No. Far From Home asi už bude mít po titulkovou scénu, podle mě bude odkazovat nějak na Black Widow, ale vůbec nevím jak. A nebo no, na The Eternals. No, možno. Albo že Avengers se vrátí. No to by jaké bylo ústy. Hej. A nebo kdyby ako už celkovo, se to... No, povedz. No, kdyby se už jako na konci toho Spider-Mana nějak nastínili ty New Avengers, tak by to bylo hodně hustý. A Endgame jsi dal kolko perc? No. Za film celkovo. Infinity War v procentech, tak tomu jsem dával 95, tak Endgame bych dal asi 98-97%. Takže skoro celý. I když se jak byl k tomu výhrady, ale zase si myslím, že je to perfektní zakončení všech těch postav neboli Avengerů. No bo jak jsem vyšel z kina, tak těž jsem měl taký pocit, že to nie je odačo lepší jako Infinity War, hej? Že stále se mi Infinity War viac páči. A potom se si vlastně uvědomil, že bych měl Infinity War a Endgame brát spíš jako celek, takže to beru jako celek ty filmy. Já zatím nedokážem tako úplně ohodnotit percentuálně, ale musím to vědět, že aspoň raz. Čiže když v útorok to uvidím, tak potom budem vědět povedat, ale zatím takých 92, 95 možná. Po druhý se mi to líbilo víc, se přiznám. Hej, hej. A teraz je na 3D, tak nevím, či to bude lepší, no. My dubbing nemáme na Slovensku. No tak. Jako to se dá pochopit, že tam nemáte dubbing. Hej. Vy máte vlastně na všetko. No, některý ty dubbingy máme hodně špatný. Hej.
mali na Hellboya, český dubbing, a na Endgame nebol žiadny, tak to dosť blbé. A zase uslyšel si ten originální třeba to Avengers Assemble, což jako v překladu je to Avengers dobe, není to takový feeling, jako když to řekne takhle. Hej, tak pokiaľ niekomu nevadia titulky, tak je to v pohode. Ako aj ten originál. Mě nevadí, ale Zvieš. já jsem šel na dubbing, abych tomu rozuměl úplně všemu. Tak to by som aj ešte určite, hej, zase. Neviem po anglicky dákon dobre, keby Já som taky ne. prekladal všetko. Každopádne je to ako veľký film a podarilo sa, toto je hlavné. Jo, to souhlasím, že tohle je fakt povedený film. Vlastne Já ti všetko. něco ukážu, i když ještě Ano. si neviděl něco. Unboxing. Teď uvidíš moji skříň. Můžu nahypnout na unboxing, který už dávno vyšel. Jo. Toto som chcel ja kúpiť, presne. A zase aj kúpim ešte. Jinak mě překvapilo, jak je ten Thanos velký, protože Iron Man je proti němu takovejhle, takže docela malinký. Ja som to tiež zháňal tohto Thanosa, ale nevedel som ho nájsť v obchode. No, on jakoby je v Praze, tak je v tom takovém tom obchodu Blind Box, jestli znáš. Hej, pôjdem si kúpiť, hej. Je luxusní jako ta figurka, musím říct. Ale Oni sú všetky také no. detailné. Jo, jsou to. Tak já to tam zase sklidím. A ty máš aj viac týchto Funko Pop? Zatím mám Thanos z Endgame, Ironmana z Endgame, ale bohužel ne tu deluxe edici, kde má to brnění. A Ironmana z Infinity War, já to mám to brnění. Teď ti ukážu. A tu ten. Což je hodně luxusní, podle mě, ten a tu ten Hej, Iron. tento tiež. No, tuto sbírku už sbírám na vlastně od roku 2017. No a tady na zdi už mám takovejhle Avengers Endgame plakát. Nevím, jestli u vás prodávají ABCčko, ABC. Hej, Tak tam je máme. takový malý Avengers plakát, takže pokud bys měl zájem, tak za 30 korun máš takovejhle plakát Endgame. Což je hustý, podle mě. No a když jsme u toho, budeš natáčet nějaký Avengers Endgame videa, nějaký, jako jsem točil třeba unboxingy a top 20 MCU filmu a tak dále. Ako ja či budem točiť? Mhm. Tak budem, recenziu vlastne mám teraz. Jo. To chci Čo sa pod... týka Endgame. No. No, dneska som ju točil a ešte to musím zastrihať. No a vidieť ako také 6. dnes. Já musím podotknout a poděkovat zároveň, že moje ta recenze na Avengers Endgame je jako rekordní. To máme rekordy jak Avengers Endgame. A takže vám tím chci hrozně poděkovat. Vypadá to, že to bude moje nejlepší recenze, nebo spíš nejlíp hodnocená recenze na kanále, což se dal trošku čekat, ale je to. Tak ja, keď vydáš recenziu 24. hej, ako na tú úplne predpremiéru, tak to mám úplne najviac hodnotí. A první byl Toren, no. Hej, a ty si vydal 24. o polnoci, nie ráno, nie? 25. ráno si dal, nie? Vlastně 24. se, 24. se mi to o půlnoci nahrálo a já jsem usnul. Takže jsem to vydal až ráno, nebo publikoval. Někdy v Hej, 6 tak ráno, to ale... dobré potom. A ono to stejně ti dá ten den, kdy jsi to nahrával, takže tam je publikováno 24. Takže to je dojem, jako že No jsem... jak? Co říkáš? Ja keď vydám svoju 28. dneska, tak to už toľko zhrnutí nebude. No každý už videl vlastne. Aj Uber, ktorý medoje. No, ale jako oni ty recenze jsou furt sledovaný i ty 4 dny potom, protože ono zajímá lidi nejenom názor třeba jednoho, ale oni koukají na víc těch recenzí. Jsem si všiml Ja teda. sa teším najviac na názor Jury z Marvel News.
Já taky vím, On že je mě ho to hodně on vzalo. velký. Hej, on je velký fanušik. Asi největší z těch, co poznám. No. Ve škole ty byli ze mě úplně hotový, protože já jsem furt hypnutý byl na Endgame, no. Jako povedl se ten film, musím říct. Že určitě. Například, když na to půjde do kina nějaký člověk, který nepozná Marvel, nebo viděl možno pár filmů, tak bude ztratený. To určitě. Jo, to chci říct, je to spoilerový, tak se koukněte na Avengers 1, Thor, Temný svět, Strážci galaxie 1 a Infinity War. To jsou určitě ty hlavní ty čtyři filmy, abyste pochopili to cestování časem. Hlavně to Infinity War treba vidět. Jo, Co se tam stalo, udělo. to byste zase nepochopili začátek Endgame. Hej. Je to komplikované, hej. Pro člověka, který neviděl nič, nevím si představit. No, ale Že by ho to nějak bavilo, ale... trošku mě zklamalo ke konci, že Thanos už byl takový spíš takový ten klasický MCU záporák, protože už i hláškoval takový, že zničí celý vesmír a to už jsme tu měli víme Jasně. kolikrát. On byl Takže jako celkově jiný oproti tomu Infinity War. no tak on byl z minulosti, takže byl víc drsnej, no. Ale tam byl fakt pekný Infinity War, tam byl fakt prepracovaný, ale tu, co se týká nějaké motivace alebo také něco, mi přišel sladký. No. Je, akorát ze začátku se mi líbil, jak byl na té farmě, jak si tam dělal tu polívku, nebo co to bylo. Hej, to bylo pekné. A já bych řekl, A že málo tam. Thor se zbláznil v tom filmu. Protože jako to neunesl, prostě se zbláznil. Kor po té popravě toho Thanose. Že Hej, víme, jak začal asi veľa dopad. jesť. Fortnite. Tam hrával. Fortnite all night. A hodně se mi líbí, že, no, že vytvořili ten nový Asgard, že tam bude mík a tak dále. Hodně se mi tohle líbí. Najlepšie bolo ako Hulk išiel na tom autíčku do toho Asgardu. To bola sranda. Takže vlastně, když si to vezmeme, tak jediný z Avengerů má největší budoucnost vlastně Thor. Nastíněno. Což jsem čekal docela. Vedel som, že on neumrel, lebo taká postava, čo aj ten herec chce vlastne pokračovať pre Marvel ďalej. Takže si myslím, že bude Thor 4 a myslím si, že tam je furt něco, co vyždímat, i když ten Thor už je teďka silnej, no, jako hodně. No, skôr by bol v tých Strážcoch galaxie 3. Ale ak by tam nebol, tak by ta štvorka bola asi. No. A Adam Warlock podle mě ve trojce bude. Určite. Veď on bol v té potulkovej scéne v dvojke. Takže, hej. A myslím si, že další obrovský záporák podle mě bude Galactus. Hej. Oni Alebo ten podle mě Doktor čekají Doom. za prvý, až X-Meni budou a Fantastická čtyřka u Marvelu, což bude někdy rok 2023 nebo 2022. No a potom třeba budou už to Galactuse nastínit, já nevím, třeba v The New Avengers, Věk vesmíru. Hej. The New Avengers, Vesmírná válka, The New Avengers, Konec Galactuse, já nevím. Aj Galactus bude teraz vo filme, toho Eddie, Ale film, potom taky Eddieho čekají podle film. mě, až budou vizuální efekty ještě na té větší úrovni. Může být, no. Že udělat obrovský hovado, aby nebylo vtipný, to je jako bude asi hodně hardcore, no. Nějako Godzilla. Třeba já měl Thanose respekt i v té helmě, jo. I bez helmy. Ten meč, čo mal, tiež bol celkom cool. Jo, ten meč byl docela OP, jsem koukal, jako. Vlastne kapitánov štít a polku dal. No. Já jsem si všiml, že on měl na ruce od toho říznutí od toho meče.
Ale musel, Kapitán. protože já jsem si všímal na podruhý spíš detailů než těch film, než těch scén. Je to, já budem. Takže určitě A mal si doporučuju si to? aspoň dvakrát na to zajít. No minimálně. Ako tie prvé scény sú také nudnejšie, slabšie oproti tomu finále veľkému, ale je to pekné podľa tie emócie, čo... No, emociálně je to fakt jako na velký úrovni, to musím říct. V podstate na tej najvyššej, čo má MCU, aj Marvel. Jinak už můžu tady i říct, že dokument je dotočený, nebo už je hotový, sestříhaný, všechno už je hotový a teď už bude jenom propagace čistá 3 měsíce, nebo trailery, TV spoty, plakáty, já nevím co všechno ještě. Hej. Já se těším, to si rád pozrám. Tam jsem a já, ne? A musím říct, že to má trošku víc minut, než jsem chtěl, má to 40 minut, no, ten dokument. Dost. Je to dost, no. Tak 4 roky, 40 minut. No, hej. Koľko? 700 videí? 600? No, možná už mám víc, tyjo, já nevím ani. Co je potom kouknu po natáčení tohoto. No, ode mě můžete teda čekat unboxing, který už vyšel, takže ho budete mít někde tady. Potom můžete čekat ještě nejspíš možná, no, nevím, jestli ještě bude nějaký Avengers Endgame video. Já myslím, že už jsem to vyšťavil dost, tu značku, takže recenze, unboxing, reakce na trailery. Ty reakce teda někdy byly přehnaný, ale jako já fakt, já v těch reakcích fakt nelžu, já tam fakt jsem z toho úplně vymydlený. No a já. No. Na což si občas někdo stěžuje, ale já říkám, to je jedno. Tak ten, kdo si stěžuje, asi není Marvel fanoušek taky velký. Podle mě musíte aspoň, abyste měli na krajíčku být Marvel fanoušci při Endgame. Jinak nejste Marvel fanoušci, podle mě. Hej. Tak ještě keď tu Black Widow, hej. Tam, keď ešte nemáte slzy, tak to nie je také veľmi zlé, ale pri tom Iron Manovi to už... Kor při tom pohřbu, no. Jako 3000 lásky, no. Hej. Já jsem z té Tam je to dcery dobré. byl hodně šťastný, že jí má Morgan Pocová. Hej, to bol krát. No a Nuka, jsem pa. docela i zvědavý, jak to bude dál s Nickem Furym, no. Spider-Manovi má být. No, vlastně po Spider-Manovi se oznámí další filmy, vlastně několik už jich je potvrzených. Tam bude Black Widow, Eternals, nie? Potom ten Black Panther 2, Doctor Strange. No, Guardians of Asi. Galaxy 3 už konečně. To bude taky jeden z těch velkých filmů ještě, co bude. Když se to veme a bylo by to už po 2 letech, tak by v tento rok vlastně podle mě bylo místo Captain Marvel. Bylo by to jinak, podle mě Spider-Man by byl až příští rok. A byli by Strážci galaxie. Ne, nejdřív by bylo Avengers Endgame, potom Strážci galaxie 3 a potom Captain Marvel. No, i když. Spíš ta kap. No, místo toho Spider-Mana asi, ty strážci. Kdyby to bylo po 2 letech. Hej. Že když v Endgame vidíš nějakou postavu a řekneš si, co to je za ženskou, já ji v životě neviděl, ale ještě je tu málo. Tam bola krásna scéna, ako tie ženy sa vlastne dali dokopy proti tancovej armáde. Jo, To kdyby už byla dlho som chcel týmovka vidieť. ženská, což je možnost, protože tam vlastně z těch ženských nikdo neumřel, no kromě Gamory, která se rozpadla, když Tony lusknul. Black Widow. No, byl Black Widow. Tak by byla dobrá ta týmovka. Tu bych si docela užil. Hej, no, to bylo fakt husté. To bylo Scarlet šéf. Witch se mi tady taky docela dost líbila. A málo tam asi málo dosť priestoru. Ale ako bolo veľa stanov, som to bolo dobré. To. No. A co se týče postav, tak vlastně umřel Heimdall, Loki,
Natrvalo, teď počítam natrvalo. Iron Man, Black Widow. Ještě dvě postavy, a teď jsem zapomněl. Jo, Vision. Vision a ta Gamora. A Gamora. Která byla i v Endgame. S tou Gamorou to nebylo ve filmu, jak umřela ta její původní to, ale já jsem si potom přečetl článek, co říkali režiséři spoilerově, že ta Gamora tak vlastně se rozpadla s tím Thanosem a tak, protože vlastně Iron Man ji bral jako nepřítele. Hej, oni sa všetci rozpadli, tí, čo boli vlastne s tými minulými. A ten Thanos. Mne to prišlo dačo podobné ako Voldemort na konci Harry Pottera. Jo, Tiež sa to si rozpadli. úplně řekl, ty krásu, to je Voldemort style tohle. Všetci títo veľkí záporáci sa rozplývajú. No. A dokonce nedávno, což odbočuju sice od tématu, tak herec Voldemorta řekl, že by si ho chtěl ještě zahrát, což by hodně ekvipoval. To som čítal, hej. Ale Kde by asi bol? v Solovce třeba. Já doufám Ako? hlavně, že nepodělají Fantastický zvířata 3. Já chci, aby to dodělali dokonce, kdy bude ten fight Dumbledore, neboli Brumbá versus Grindelwald, protože to bude fakt jako podle mě hodně, hodně dobrá potterovská scéna historie, podle mě. Tak z těchto asi nejlepší zvířat. Jestli to překonalo relikvii smrti, tak já bych řekl, že je to na stejný úrovni, protože mě to obojí dojalo úplně stejně. Jak relikvie smrti druhá část, tak i to. Což je vtipný, protože Infinity War a Endgame bys měl brát jako celek a to samý Harry Potter první část a druhá část bys měl brát jako celek. Hej. Tak ono to je obidve dobré. Tiež na to vyrastal vlastne, nie? Aj na Harry Potterovi. No. No, vyrůstal, já To jsem ho aj. taky poznal vždy, ale určitě dřív než Marvel, to je pravda. Ja práve, že Harry Pottera o dosť skôr ako má. Ešte asi v škôl, nie v škôlke. Na prvom stupni v škole sme No, zahrávali. já taky nějak na první stupni ve škole. No, kouknu, kolik má na náš spoilerový pokec. To jo, máme 40 minut, to jsem nečekal, že se tak rozkecáme. Tuto bude samozřejmě nesestříhané. Budou tu obrázky. Já myslím, že se asi můžeme rozloučit a myslím, že o tomhle filmu jsme se pobavili Hej. fakt úplně do detailu. Jasne. Veď vlastne máš recenziu, ja mám recenziu, keby ste chceli viac vedieť niečo. Mám, dneska vyjde unboxing, konkrétně dneska je kolikátýho, to teď ani nevím. 28. tak dneska vyjde unboxing těch dvou figurek. No a ještě se můžete kouknout na reakce, jestli chcete. No to je asi všechno. Chceš ještě něco říct nakonec? A tak to bolo asi všetko. No hlavne to zájdete, pokiaľ ste ešte neboli. Fakt to stojí za to. To je asi. Tak jo, já se teda s váma loučím, takže čau a držte se rozlučit. Čau, čaute. Sledujte Dominika, je to fakt dobrý chlapec a youtuber. O, tak to jsem teď potěšil. Tak jo, Tak zaslúžiš. tak čus.